Hardička s Adámkem se pustí, držet se nemusíte. A jedeme. Už. Nachystala na magnetickou tabuli obrázky a my budeme počítat. Dobře se podívejte, kolik je na magnetické tabuli medvídků. Kdo ví, zvedne ruku? Jeden. Dobře. Půjde sem Mirečka. Mirečka přidá tolik kvíteček, aby bylo stejně jak medvědu. Vyber si tady kvítečka žlutá. Jaká je to barva? Žlutá.
Tak a přidělej medvědovi. Tak. Jeden medvěd, jedno kvítečko. Spočítáme si, kolik máme prstů na ruce. Všichni začínáme. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Do pět máme na jedné ruce. Spočítáme, kolik máme na druhé. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Na každé ruce máme pět prstů. Když je porovnáme, máme jich stejně. Který prst je největší? Prostředníček. Ukažte mi, který je prostředníček. Který prst je nejmenší? Malíček. Dobře. A jak se jmenuje tento prst? Palec. Jak se jmenuje tento prsteček? Ukazováček. Správně. Který den máme dnes? Co je dneska? Pondělí. Pak je? Úterý. Pak? Středa. Nahlas. Čtvrtek. Pátek. Sobota. Neděle. Teď si ručko. Míšo, co je to? To je těžké. Obdélník, dobře. Lukášku, co je to? Čtverec. Čtverec. Smírečko, co je to? Kruh. Mandy, co je to? Trojúhelník. Dobře. Martine, co je to? Co je to? Dvě strany dlouhé, dvě strany krátké, je to? Kdo ví? Já. Co je to? Obdélník. Obdélník. Martine, co je tady toto? Kruh. Filipe, co je to? To tři špičaté rohy je? Na hlas, řekni to paličku na hlas. Trojúhelník. Ano, to je trojúhelník. Martine, co je to? Kruh? Hani, co je to? Čtverec. Čtverec. Janinko, co je to? Kruh. A Pavličku, co je toto? Obdélník. Ano, správně, obdélník a dohromady to máme geometrické tvary. Hledám, co mám znát, podně Filipe pomáhá, do všech koutů zajdi. Co je černé, mi najdi, ukaždě černou barvu, prohlédni si děcka. Jestli má někdo něco černého, jaká je to barva? Černá. Černá, správně. Chodím, hledám, co mám znát, podně Janinko pomáhá. Do všech koutů zajdi, co je bílé, mi najdi. Najdi mi něco bílého. Jaká je to barva? Bílá. Dobře, sedni si. Mám znát, podně Martinku pomáhá. Do všech koutů zajdi, co je červené, mi najdi. Najdi mi něco červeného. Jaká je to barva? Červená. Červená. Dobře, sedni si. Tak a na vás, kdo bude bez té zmrzení? My nemusíme znovu. Matičko, začínáme.